Josef Vasiljevič, co je? Tak usnuli ti vaši dělostřelci. Víjeme ze všech hlavních, soudruhu generále. Soudruhu generále, plukovník Šurkov se ptá, co je z tanky. Plukovníku Šurkove, jste pěšák nebo tankista? Pěšák, vidíte? Tak co se staráte o tanky? Tanky přijedou, až bude potřeba. Spojte mě se Staškem. Kijev. Halo. Jak mě slyšíte, před... Vypalte raketu! Tanky! Soudruhu generále, tanky! Je to v pořádku. A teď půjdeš na obvaziště. Cože? Ne. Nikam nepůjde. Juro! Nechajte mě, babi! Já vím bez vás, co mám robiť. No! A jste doma! Doma.